Teď jsme Robinzoni. Teď jsme Robinzoni. Už mám druhýho. Jsme Robinzoni. Jsme Robinzoni. Jsme Robinzoni. Tady jsme Robinzoni. Máme se skvěle. Naší Robinzonádě. Tady, tady, tada. Tady, tady, tada. Tady, tady, tada. Robinzoni. Robinzoni. Jsou to oba pejsáci, čili hafani, jo, a mají skvělý hry, jo, protože tam není žádná taková, jakoby, ten aspekt toho genderu, že jo, že tam není, že by to pořád jsou samičkou byl problém, jo. Takže hrajou si, a to dámy a pánové, kucí a holky, hraju si tady roky, no, celou tu dlouhou dobu, co žijou, jo, protože tady jsou na té farmě a mají ještě starou velkou samici, která je už taková klidná, hodná a oni můžou tady řádit, protože je to turistický hotel, jo, tak zřejmě v létě, když tady jsou turisti, tak dostanou lecos, jo, a zvykli si teda být svobodný, jo, a podnikají ty svoje vejlety a teď tady něco hrabou, sakra, co to bude, jo. Jo, oni se tam lehnou, protože ten písek tam, když je vyhrabaný, tak není tak horký, jo, či do stínu a vyhrabat si kousek, aby tam měli ten strunný písek potím. A to prosím je únor, jo. Ještě si to lepší, si to lepší, že no dobře, to správně to děláš, musíš se otočit ke kameře. Tak kucí, co bude? Já jsem chtěl běhat. A taky vás natočit, teď už to mám, skvělý snímky jste udělali, dostanete za to něco. Takže já vás tady nechám, lehněte si do toho stínu. A já budu běhat, jo, protože já nemám kožíšek. Já mám kůži. A je únor, teda to tady, co tady děláte, co tady děláte v červenci a v srpnu. Když je 50 tady, ty. To si vůbec už nevylejzáte ven, nevíc. Ještě si to musíš trošku přiopravit. Musíš si to, že ten velký vždycky jako stará se o toho malého kamaráda, když je zima, tak se naopak čfouká v noci a tak dále, tak se stučuje do klobíčka a ten malej leží jako uprostřed, že jo, toho většího klobíčka a ten velký kolem něj, ani nevím, jak se jmenuje, ne? Ten velký kolem nich, a to jsou ty dva, jak je znáte, že chodí se mnou někdy na procházky nebo na joggingový lety kolem a navštěvují ty ostatní psy, který jsou jakoby na řetízku, jo. Takže oni působí ještě jako výrozjezdové, je takový jako víry v tu svobodu psí, jo? Protože ukazují těm ostatním pejskům, jak se to může žít, jo, když je svoboda. A poslouchají taky mé přednášky. Co? Posloucháte? No, když s nima mluvíte a přátelsky, tak oni samozřejmě nevědí, co říká. Nemějí česky, ani by nevěděli ten význam té řeči. Ale mají pocit, že to je OK, nějak se, že se s nima prostě počítá, že jo, a to zvířátka potřebujou, proto je třeba mluvit se všema zvířátkama, který máte rádi, že jo. Já jsem takhle mluvil ve stájích, že jo, s krávama, s kozama, že jo, samozřejmě ovcema běžně a i s koníma, a to jim všem dělá moc dobře, jo. Tak jo, koukejte si na to, jak tady máme vlny. Já teda jdu běhat. No. Nazdar. Nazdar.
To je pejsák krécký. Chytit ho můžu, protože se oblíbil, že spolu můžeme si hrát, jo? Ale ještě aportovat neumí. No, vidíš to. Mě to dělá dobře těm pejskům, to lidi nevědí, já jsem fyzioterapeut, že když je taháte za kůži, tak jako přiměřeně, jo? A za krkem, když je lehkej, tak ho samozřejmě můžete zvednout. Tak posouváte prostě ten pytel jako ty jejich kůže, ve kterým jsou zavřený oni, že jo, zasunutý od evoluce líp než my lidi, tak jim to dělá dobře, protože se jakoby dělá taková hloubková masáž toho pojivového tkaniva, jo. Takže jim se to líbí bejt tahaný. Člověkem to nejde, protože už by mu to ruplo, nemá to tak vytrénovaný, to pojivový tkanivo, zvláště, a to je jenom možný, že on je lehkej, že jo. Tak jo, líbí se mu to, protože pociťuje takový pocit má, že jo, vnitřní vnímání, že to je naprosto dokonalý šimrání všech koutů té kůže, že jo, proto se takhle libuje, jo. Tak jo, to máme. Koukněme se, zdali pejsáci mořští, kréčtí, zde na jižním únorovém pobřeží jsou taky vycvičitelní tedy k aportování. Dámy a pánové, je to úkol velice náročný, že pejsáci jsou tady nezvyklí aportovat. Tak koukejte, log, koukejte, mám tyčku. A? Hodím tyčku, jo. Hop! Žádná reakce. Jdu pro tyčku tedy. Sám. Protože nezbývá mi nic jiného. Zaberu tyčku. A pejsáci jsou zvědaví a přišli, ale nechápou, že mi mají doníst tu tyčku. Čili chápejte to, kucí. Okej. Hodím tyčku. Tyčka pro ně znamená spíš nebezpečí, protože pro nich lidi házejí různý předměty, nejsou zvyklí být s lidma, takže asi to nepůjde s tím trénováním takhle. Nejdřív budeme muset navázat kontakt. Pokrok. Větší pejsák normálně vzal si klacek do pusy, když jsem doběhli, jakoby teda jako jsem tam u něho probudila nějaká taková jakoby archetypální aportovací schopnost, klacek vodné z kousek, tady ho máme, ten klacek, jo. Čili já ho vemu, jo. Mám klacek, jo. Ten klacek. Kde jste? A hodím ho. No a houby, houby. To je jako, to je ještě moc náročný, ne? To ještě jako nejde všechno. Potřebuje svůj čas.